Počkej, tam budou vidět ty hoši. Trošku to zvednu. Počkej, musím jít trochu dál. Počkej, ty tam nejsi, ty jo? Jo. Jdou tam vidět kluci? No, tak jako... Ještě ti zaostřím. Nevím, jestli bude slyšet, co říkáme, protože nad námi hraje televize, ale důvod, proč jsme tady v tomto prostředí, je, protože jsme nechtěli, aby to bylo tak unilé. Takže jsme v lobby hotelu, za náma jsou nějací panáčci, vypadá to, že taky majitel hotelu, protože nás přišel zdrbat za to, že máme nějakého spolunocležníka na pokoji. Tak to byl omyl. Asi bych měl taky něco říct, že? No, řekni něco. Tak já nevím. Pojďme, jo? Takže dnešní den byl takový cestovní vlastně. Řekl bych, že jsme dostali na prdel teda pořádně. No, od místních silnic. Ano. A od toho spartánského Land Cruiseru. Vyráželi jsme dneska z Šašamene, to je asi milionové město, kde jsme posnídali. Měli jsme asi půlkilovou koblihu každý. Já jsem z té koblihy vymačkal asi půl kila oleje. Ano, a my jsme z toho ještě půl dne žili. A pak se Šašamene jsme cestovali do Zivej zpátky po cestě, kde jsme se znovu zastavili u Tesfaye, který nám připravil asi 20 kg pražené kávy, kterou povezeme do České republiky. Přátelé, ta káva voní naprosto neskutečně. V podstatě to funguje jako aviváž, když si to strčíte do kufru, tak vám to ovoní všechno oblečení. Nemusíte používat aviváž, ale máte takovou kávovou vůni. My jsme zapomněli žvíkačky, tak to jako spolu žvíkáme a máme kávovou vůni z úst. Ano, ale každý je svoje zrno, jakože nezdílíme si to. Jo. Já to takhle vezmu normálně ráno, takhle to rozmátím normálně a čistím si s těmi zuby. Je to super. A slyšeli jsme, že to je dokonce výborné, když to rozdrtíte, uděláte z toho takovou kaši, tak na vlasy a na obličej paťová maska, takže pro dámy pak můžeme poskytnout, když budou mít zájem. Funguje to i jako antirespirant, takže když si to nadrtím, tak si to normálně vezmu pod paže. Funguje to jako peeling. Dobrá, pojďme dál. Takže od Tesfaye jsme se vydali do města Velkyte. Chtěli jsme udělat takovou zkratku, chtěli jsme ušetřit čas. A když jsme urazili několik kilometrů, jsme dojeli k Závoře, k takové zábraně a cesta byla zavřená, protože se zrovna rekonstruovala nebo respektive stavěla, takže jsme se museli otočit a nabrali jsme tím pádem velikánské zpoždění. No, přijeli jsme o 2 hodiny později, takže bobíci, se kterými jsme se tady setkali, byli trošičku tak jako na bručení, takže Hirpo, který byl naším průvodcem až dodnes, pořád vysvětloval dokola, co se teda dělo. Takže nebyla to naše chyba, my jsme v jejich rukách. Ne, my vlastně neděláme žádné chyby vůbec. My vlastně neděláme nic jiného, jenom drtíme tu kávu a různě si to roztíráme po těle. Ano. To je taky výborné proti komárům, takže jako repelent. Takže teďka jsme měli business meeting, jak říkali naši přátelé. Měli jsme prostor mluvit o projektu v gymě. Detailně to budeme řešit zítra až na místě, takže jsme velice zvědaví, jak to tam bude vypadat. A myslím, že to byl velice plodný čas. Byl to velice plodný čas, ano, abychom použili africkou mluvu, velice efektivní a projektově řízený a je to dobrý follow-up. Follow-up byl úplně nejlepší ze všeho. Deep follow-up jinak to je jedna z nejčastěji používaných afrických frází, která nám trošku leze na nervy. No a taky třeba slovo capacitate. We have to capacitate everything a možná některé jiné fráze ty vám nebudeme říkat, protože chceme o Africe šířit taky jenom to dobré. Jenom to pozitivní. Hele, dobří byli ti bobíci teda. Bylo jich na nás trošku víc a opravdu se těšíme na zítřek, protože nás pojede v Land Cruiseru 6. To bude velmi těsné společenství. Já bych byl rád, kdybychom byli vpředu jako v divadle, ale vypadá to, že budeme jako v kyně úplně vzadu. Že máme zkrátka lístky do 3. řady, asi tak. No tak to není špatné. Zase jako dobrý výhled dopředu. Teď jsme tady měli takový zajímavý zážitek, sedíme tady s Davidem, pijeme čaj a najednou se k nám přiřítil zřejmě asi manažer nebo majitel tohoto hotelu a snažil se nás přesvědčit, že máme
na pokoji, chce se mi říct, černého spolunocležníka. Černého bílého, protože on říkal, že je bílý. Jako vlastně ilegálního, teda, abych to vysvětlil. Ale pak se prokázalo, že jsme byli uvedeni v omyl, že to byl jiný klient tohoto hotelu, který k nám vůbec nepatří, takže se majitel přišel patřičně omluvit a lehce se uklonilo, všechno bylo vyřízeno. Nicméně ta reakce moje byla celkem zajímavá, protože mě popadl takový lehký pocit ohrožení. Samozřejmě, když to člověk porovnává s tím, co vidí na ulicích tohoto města, tak jsme se dneska shodli, že ti lidé se na nás dívají trošičku jako na mimozemskou civilizaci, jako na takovou atrakci a tváří se nedůvěřivě, když vás pozorují ty výrazy v obličeju, úplně nevím, co tam mám zatím číst. Takže v kontextu tady tohle zážitku s tímhle manažerem, tak jsme si říkali, že možná opravdu stačí málo a strhne se davová psychóza a už nám běhali hlavou scénáře, jak jsme linčovaní tady před hotelem a obklopení s nimi obyvateli a jenom tak unikáme a zamykáme se v pokoji. Počkej, hele, tyjo. Ty jsem to vychytal, kamaráde, sleduj. Jsme teďka takový, aby bylo jasno. Aby bylo jasno, je to lepší, ne? Je to úplně krásné, ale stále nevíme, jestli tam bude něco slyšet. Stále nevíme, jestli tam bude něco slyšet. Ještě jedna věc, jak když jsem přišel na pokoj, který je teda luxusní, s obrovskou postelí, s teplou vodou, tak mě napadlo, že se podívám z okna, nebo respektive z balkónku. A je zajímavé, že my jsme ve velice luxusním hotelu, který jinak stojí na noc 360 korun, B-room, co znamená 360 korun. Jenom pro zajímavost, ten včerejší, nevím, jestli mám říct hotel, ale řekněme hotel, nás stal na noc asi 35 birů, takže je to takový opravdu nepoměr. 35 korun. No, tím pádem 35 birů, že? No, protože koruna jedna je bir, tak kdybyste to nevěděli, tak jeden bir to je zhruba 1 koruna. No, je to přesně tak, jak on říká. No. Takže on je totiž vystudovaný ekonom a on má rád, když čísla hovoří sami za sebe. Takže v tomhle případě jeden bir hovoří za 1 korunu a David v tom má jasno, takže pak se ho můžete zapomínat. Takže Leoš ten zase jako cíprdě, jako jede, to je prostě, hej, ten pecka, on dělá totiž různé nějaké aktivity. Jako následné různé nějaké aktivity. Dneska jsme to teda rozjeli. Jo, jenom jsem chtěl říct, že jsem byl na tom hotelovém balkóně a zajímavé, že kolem toho hotelu je parkoviště, brána a už hned za tou bránou prostě začíná slum, je to něco neskutečného. Takže jsem natáčel a je další zajímavá věc, že sotva vylezete s tím svým bílým ksichtem, okamžitě na sebe strváváte pozornost a všichni na vás pokřikují, volají, mávají, takže já jsem z balkónu točil trošičku nervózní, protože jsem si říkal, doufám, že někdo po mně něco nehodí. A to mě napadlo taky zmínit, a to je, že když jedete tou vyprahlou savanou a zdá se, že tam nikdo není, tak když zastavíte, abyste se trošku vyčurali, tak najednou se tam začnou rojit děti. Ano. Všude jsou děti. Oni asi skáčou ze stromu nebo vylezají někde z děr, já nevím, ale je to opravdu zajímavé, že stojíte chvíli a najednou je kolem vás hromada dětí. Takové nejskloňovanější slovo v zeměpisných šířkách je ju. To tady pokřikují všechny děti a bylo nám řečeno, že mi se snaží mluvit anglicky, ale obsahem tohoto sdělení je dej mi peníze. Abych to uzavřel nějak pěkně a pozitivně, a protože... to bylo úplně pozitivní, že se snaží jako přiblížit Evropanům a i kulturně a jazykově. Tedy vlastně to radši vystřihneme celé. Keci. Já bych chtěl říct jenom ještě, a to ve mně přetrvává takový pocit, že ty děti jsou strašně krásné. Jsou velice krásné, roztomilé a na druhou stranu, když vidíte takové to ohrožení, ve kterém oni žijí, tak vám to až trhá srdce, kdy ti malí bezbraní tvorečkové se pohybují bezprizorně po těch ulicích a jsou to opravdu srdcervoucí pohledy. Ještě jedna taková zajímavost, jeden z našich průvodců, je jich teda jsou celkem 4, tak jsme se dozvěděli, že to je bývalý profesionální voják, který 5 let studoval ve Lvově a po 27 nebo 29 letech stále mluví rusky, takže s ním trošku konverzujeme rusky.
Ale je to velice zajímavé, že tady v Africe narazíte na člověka, který mluví tesvé česky. A tady bratra, jehož jméno si nepamatujeme samozřejmě, že je velice komplikované, ale mluví rusky, je to velice kuriózní. Сегодня утром ближе, завтракаем с друзьями, хорошими друзьями. Je náš vojenský přítel. И мы поблагодарим Бога. A to tak podporuje takovou moji životní tezi, že nikdy nevíte, kdo vám rozumí. Že se ocnete v Etiopii a máte dojem, že na ně můžete mluvit česky a říkat si, co chcete, ale není to až tak. Věřte mi, přátelé, nikdy nevíte, kdo vám rozumí. Nikdy nevíš, kdo se dívá, to je dokonce biblické. Ještě zajímavou věc, kterou řekl a doufejme, že natočíme taky rozhovor přímo s ním, je, že je to vlastně vysloužilý kapitán etiopského vojska a bojoval na 3 frontách, byl 3krát zraněn, řídil tank a měl Kalašníkov, byl to kapitán, takže on říkal, že většinu střílel z té malé pistole a jeden kolega o něm říkal, že zabil spoustu lidí, ale dneska je to milující, křesťan milující. No, a tváří se velice mírumilovně. Pak ještě taková zajímavost, která nás dneska potkala na cestě, tak jsme potkali, když jsme si kupovali pití, tak 2 cyklisty, byli to evidentně Evropané, a tak jsme na sebe tak mávali spouzdálí, nakonec jsme se tedy odhodlali, šli jsme je pozdravit a zjistili jsme, že to byl britský pár, který cestoval z Kapského města. Ti lidé byli 9 měsíců na cestě a urazili neuvěřitelných 15 000 kilometrů. Tak jsme na té ulici na sebe mávali, protože člověk na té ulici opravdu svítí jako světýlko. Jako svět, ano. Takže pro dnešek se loučíme. A já bych to ukončil naším dnešním takovým rčením, a to je pojď mi hop! Ne, počkej, to musíme spolu. Takže ukončili bychom to takovým dnešním heslem, a to je pojď mi hop! Dobrý. You're improving. To je pokus o noční blog. Leoš už spínka. Je po půlnoci a já stříhám video. Ale můžete vidět, jak to vypadá. Krásně, když člověk spínká v Africe. Tak to točím. Všecko. Spínka. Jsi se normálně lekl, tyjo. To jsem chtěl. Ty jsi na mě teďka udělal jak na ty děcka dneska. Kša. Kša musí rozumět. Chceš něco říct? Na dobrou noc? Že se mi strašně spát. Tak dobrou. Dobrou.